Tak jsem to našel nakonec. Jo. Teda řeknu vám, jenom prolézt dveřma je docela šichta. No, to víte, u nás spíš platí nepřeskakuj, podvěz. Co pak byste si přál, šéfe? No, já jsem šel po ulici zrovna, když vylepovali ty vaše billboardy. Jo. A tak jsem si jeden vzal. A vy tady píšete... No. Malí lidi rovná se malý problém. Jo, jo, jo. Ono to je psaný tak, že to ani skoro nevidím. No. Tak mě to zaujalo, tak jsem se přišel podívat, jak to tady u vás vypadá. No, tak se podívejte. Jo. A vyberejte si, jak si vyberete. Jo, je to pěkný, no. Tohle mě oslovilo, víte co, protože já velký věci moc jako nesnáším. Tadyhle se mi ještě líbilo, jak se tadyhle na velikosti nezáleží. No. Taky docela dobrý, no jo. To je pravda, no. Víte co, já mám dělat velký nákup, tak mám úplně nervy z toho vždycky. Ale... Velký prádlo to vždycky omarodím, jo. Na velkou chodit, to mě ani nebaví. Ale tohle je pěkný, no. Ale jestli jste se všimnul, tak i dveře máme malý. To jsem se všiml. No, no. A víte proč? Ne. No, aby se nám sem nikdo přerostl necpal. Jasně. No. Já to měl teda akorát s odřenýma ušima, ale... Jo. No. Se líbí, jak to je právě malinký, že... No. Já to mám doma předspaný velkýma věcma. Jasně. Tam skoro ani nehnu a do toho ta moje stará 100-kilová. Tady by vám sem vlezla a mám to poladí, že sem otočí Tatra s návěsem. To je šikovný, panenka tadyhle taková. Hezká, že jo? Ale on to je spíš takový pán. Pán, já koukám právě, že to vypadá na sochu dědy zvětšenou. Jo. Kámoš měl taky dědu, ten byl tak malý, ten se mu zabil v angličáku. Ale... Já bych si u vás rád něco... Ale nevím, co, abych... No. Bych to užil, třeba to oblečení je krásný, že jo? No je, no. Já vím, no. Ale proč byste to neužil, ničem dnu není konec? Já vím, no, ale... Pěkný, no. A jak vám sluší ta bundička? No. Vy už to jak větve, prosím vás. Ještě mi řekněte, že to je moderní. No je, to je absolutně moderní. Dneska se v tom chodí, no. Já vím, no, to bych neudělal ani krok. Prosím vás. Já se vám říkám, všem dnu není konec. Krok? Krok. Když říkáme krok, tadyhle třeba ty dětský boty, ty jsou pěkný. Ale to nejsou vůbec dětský boty, to je normální velikost. Jestli to zkuste. No, tohle je normální velikost? No jo, je, vidíte? No. No, jako co vidím? Vidím akorát, že kdybyste si vzal moji botu, tak ji máte jak snowboard. No já bych si rád něco... Jo, ale tohle, já jsem zvášnivej sběratel a ty známky, ty jsou hezký. Ale to nejsou známky. No, ne? To jsou reprodukce nejznámějších světových malířů. Tam nahoře to je Mona Lisa a v dole noční hlídka. A čím to ten Magor maloval takhle? Já tam teda vidím prdlajs, ale je to praktický, zas to musím uznat. No. Že když kšeftujete s obrazama, tak si dáte 100 do kapsy a... No. Kdo by to uhlídáte? No jo, i ty ksichtíčky. Jo. Je to propracovaný, no. No jo, to víte, ten Lautrec, to jako... Říkám, no já bych si rád něco, ale já bych to už... Jedině snad tohle, no to je takový... To bych si mohl vzít budku na ptáka, víte? No jo, ale pane, to není budka na ptáka. Ne? To je telefonní budka. No jo, ona je tak maskovaná, aby nám sem stále nikdo nelez. Telefoní? No jo. No je tam nějaký frajer. Koukám do vás, Velká Británie, víte? Ale to není z Velké Británie, to je z Malé Británie. Jo, z Malé. No, a tady máme malý konoční pomlásky. Aha, to až budou malý konoce. No. No jo. To je šikový. Kdybyste si přál poslechu malou noční hudbu. A tady je mini televize, právě přináší malou cenu Austrálie. Malá cena Austrálie, aha. A kdybyste si cokoliv u nás tady koupil, tak budete zařazen do slosování našich zákazníků a můžete vyhrát první cenu. A co to je, co to je? Týden na Malé Divy. Druhou cenu. Týden do Malé Úpice a jako třetí cenu výlet na Malou stranu.
Malá strana, ne? No jo. Se, tak i to třetí mi to. Je vidět, že malí lidi, malí problémy teda. No jo, takhle pěkně no. Na malou. A když jsme u té malé strany, chodíte radši na malou nebo na malinkatatou? To já nevím, ale myslím, jak kdy. No. Jak kdy, jak kdy. No. To je, no. Já fakt nevím, no, na něco bych si rád odnes teda, to zase jako no. Jo, ale... Krucinál, jak to je, já jsem na všechno takový hovadu velký, že jo? Ten... Počkejte, jak se na vás dívám, to není problém vás zmenšit. No počkejte, vy tady zmenšujete taky? Vezete si do té budky, my jsme na to vybavení, víte? A je to hotový. Fakt? Ano, já vás zmenším v měřítku 1:2, je to vlastně na bázi klonování. Je takhle, jakože no. Dobrýho pomálu, že? Ano, jak jste říkal, dobrého pomálu. No, tak to prosím. Ono to na mě sedí, jo, ve mně je dobrota jak v prdeli medu, čili ono by... mohlo být dobrý. Tak tam vejděte. A jestli to je nějaká bejkovina zase? Není, jak se vám říká, jsme na to vybavení, není to problém. Není to nějak bolestivý? Ne, není. Až to bude, až tam stojíte, tak zakřičte ano a já začnu. Dobře. Už jste tam? Už! Tak jedem! Hotovo! Můžete ven? To vám nějak ujela ruka, ne? Se na mě podívejte, prosím vás, co jste se mnou udělali, takhle nemůžu ani domů. Tě vybírá do držky moje roční dítě, navíc já odevřu dveře, tam bude stát Yorkshire, já mu takhle budu koukat do očí. Tak sem pozvíte celou rodinu, no. Já je pěkně všechny zmenším a bude to hotový. Vidíte, jak jsme na to vybavení. A možná, že budou mít úplně takovýhle malinký pindouky. No, tak moje žena bude mrňavá, ještě bude mít pindoura, hodnej fakt. Dlužím. To je gratis, nic. Fakt. Tak to je dobrý, aspoň tohle, no. Akorát nevím, jestli mám říct s Bohem nebo nashledanou teda. Radši s Bohem, poněvadž už nikde jinde nakupovat nebudete než u nás. Jo, to je fakt. No. Tak s Bohem. Vy jste určitě poznali našeho vedoucího minimarketu, je to Jiří Krytinář. Ahoj. Ahoj. Tak prosím, přijde místo.